Takže čau nazdar lidi, vítám vás Rayty.cz, no a tohle je moje první video ze hry Shake the Fidget, co můžete vidět. No a co ještě řeknu je, tak bude to, že já Rayty.cz budu natáčet ještě s jedním kámošem a vlastně s tím budu natáčet všechny videa, jenom ten teďka před tom začátečním tu není, protože šel někde pryč, se mi zdá, není vůbec doma, takže vůbec to neřešíme, zítra už bude video s ním, takže očekávejte se na videu, no, teda na YouTube, na kanálu video další, takže po tomhle vlastně dneska je 30.10., takže bude prvního, takže já nevím, já se s váma asi ukážu pro postavy. Takže, aha, tohle je ta postava, co jsem asi nechtěl možná ukázat, takže to je jedno. Jsem se vytvořil na světě 6, protože tam hraje kámoška, je to úroveň 17, tak můžete vidět. Zbraň mám takovou, takže dneska mi ty zbraně padly. Vlastně cech tu jsou slabý, protože tu jsou vlastně jenom kámoši a jenom kámošky, takže napsat. Tu je tu, ale to je takový kámoš, že někdy neodepisuje, takže ne do hospody, nevím, co jsem studoval, nějaké zlaťáky. Jo, tu mám, myslím, že v tady je něco dobrého. No, včera v obchodě, nevím, co to teď bylo. Jo, bylo to tohle, že to stojí hodně zlaťáků. A na to ještě nemám. Tak. Ten nám dal do zlaťáku. A, že bychom na to měli, ne? Nemáme na to, tak tohle je škoda. Tohle je velká škoda. Můžeme se podívat do podzemí, jsme u smrtky. Ty vogo. Zrovna škoda, když dáme kritik, protože jinak mě dal třeba na 3 rány. A teď bych ji možná dal, takže nevím. Tak tohle se mi poměrně hodně líbí, takže to si dám. A můžeme vidět tohle, je můj druhý účet. Filipix level 70. Je to lučišník, co jste si určitě všimli. A můžeme se podívat do arény. Na 69. A přeskočím. A tam mě dala. Berlína, čarou obchod. Se díval už dneska, můžeme se podívat do podzemí, kde půjdeme nejspíš na bažiného, bažiného válečníka, kterého já nedám ani jednoho, protože jsou teďka na mě oba dva silní, ale téměř tenhle je slabší. Takže tak, jak můžete vidět, máme na něho šanci. A ještě řeknu, že budu s tím kámošem natáčet na Shake the Fidget a na Minecraft, tak. A na ten Minecraft, spíš na ten Shakes, protože na ten Minecraft to ještě nevím zase tak jistě, jestli na něj vůbec budu natáčet. A asi jo. A budu mít nové intro. Teďka tam mám ještě to starší, takže budu mít nové už v dalším videu. Takže tak. No, tady můžu ukázat cech. Jo, ještě tohle řeknu. Ten šamara, přesně tenhle, tak ten bude v dalším videu. Vlastně tohle je můj účet, ale zapomněl jsem ho do tohohle videa dát, tak teď už tam budu nějak motat a ještě jsem tu zapomněl dát 135, takže jsem úplně zvoral, takže v dalším videu už to bude a ukážu je vám. Nicméně ještě řeknu, že je tohle vlastně moje první video, tak když tak mě nějak nehejtujte, protože někdy s kámošem tak někdy koktám, protože chápete, ne? Je to první video samozřejmě. A prostě super, že? No, už tu máme, podíváme se ještě na tu 16. No, tak já s vámi pro dnešek asi loučím.
Takže jestli se vám video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like, nějaký ten koment a určitě odběr a já s vás pro naše loučím, tak čus.